Čau, vítam vás u ďalšieho videa z hry Ark Survival Evolve. A dneska mám v pláne si dostavať tento dom. Som trochu hrála mimo kameru, jak ste si mohli všimnúť. A chodila som trochu do domu a všetko to sú samičky. A ešte, víte, prečo mám takto rozbúraný dom? No, on byl takto a tady končil. Toto všetko je rozbúrané. A tam byly steny. To preto, lebo Spinosaurus mi to zničil. Byl niekde, ja vám to ukážem. Byl niekde tady. Niekde tady byl. Rozbúrať, tak je super. No. Tvého si vezmem, díky. Pôjme sa niečo iné dali, neviem. Ne? Co ty? Ty tež ne? Á, ty zále. Výborne. Ja im budem dávať tú milú temiču. Vím. Tak. No. A potom jsem nechcel tolerovat to, že tady bude mít Spinosaura u baráku a musela by se stěhovat. Tak jsem ho išla odlákat, on mě zabil. Co to je? Aha, to je Listrosaurus. Tam jsem ho odlákala. Jen tam. Doufám, že tam dostane pohybitek svého života. Nechcem ho tu. Aha, tady máme samca Duda. Mohl by robiť celkem bordel s tými troma samicami. Ideme na to. Dobre. Kde mám porúvky, porúvky. A nazbírala jsem si ešte trochu věcí. Jsem si to co opravil. Borůvky mám kde, prosím. Tady medjubery. Dám ho trochu vyhládnout. A dole můžete vidět, že už budem za chvílku nový level. No to je perfektné. No, jaký máš hlad? Celkem velký. Da, počkám až do půlky. Narkobery. Ešte a potom si ich pôjde množiť. Nech mám farmu. Narkobery. A idem. Listrosaurus. Zajem ten ma... Zajem ten malý torpor. Ne? On sa mi za chvíľu probudí. No tak to ani náhodou. Spí. To v tebe nech. Jaký má hlad? Už po... Už pomaly hlavne. To sa mi nehodí. Jaký má torpor plný? Výborne. Jo, nemá plný. Čo mu dám? No ešte. A kúknite, aké rýchlo to ide. Prívalne. A toto je náš. A to sa sebe vezme. A toto. Tebe asi vezme, kamaráde. A odnesem si ťa do svojho rozbúraného baráčku. Toto. Ne. Stoj. Neutrálny a stoj. Kolečko si ho tu však vezmem. Dobre. Dobre. Čiže. Ukážem vám, jak sa robí Arku malý bordel v noci. Takže tady máme
Enable rendering dopo volume. U každého, koho chcete pár. Ne. Ne, kam jdeš, kamaráde? Nech jde. Pojď sem. A budeš. Pojď sem. To nebude kamaráda. Ty pojď sem. Můžeš mezi ostatní. Co si to ty dovoluješ? Jsem tvůj pán. Benčo, který jsem se po ty hovno. Pojď sem. Když potřebujeme někam dát. A na jednom serveri jsem si tam ochočila dodal, lebo Kristo, a potom mi na druhý den chcípu. Ne, co to s ním je? Budeš tam a hotov. Takže. Dobré. Čo chci? Stop. A ty tež stop. Vezmem tě a můžu sem, dobré. No. A chvíl. Co potřebuji? Foundationy. Foundationy chcou. Teď vydrhnu fibru. No, fibru mám dost, dřeva celkem. Heavy raptore neotravuji. Hrádu mu tam dám. Už nechci, který to byl. Ten. Na. Hovna vyhodím. Co bylo? To urobili oni zajímavé. No. Takže. Fibru máme dost, dřeva aspoň 500, nepřesek aspoň 500. No, to bude spíš farmící díl. Koliko už točím. Už 7 minut a hovno jsem urobil. Jdem na trýsky. Tady do domečku, že tam něco nezežere. Dá to levný. Samozřejmě je do životu, nechám něco vydržím. A body si dám do narkoty, do drog. Ještě mi zostali 4. A ty dám do spark powdru, například, nevím. No. 3 sekundy u sebe chvilkuji, 24, 28 len. Viděla jsem ještě je na jedné straně toho potůčku, co tam byl. Byl dinosaurus podobný týděcový. Doufám, že to teda nebyl týděcový. Samozřejmě můžu, a ještě tam bylo skoro. Ještě tam bylo rádo. Šťastí na tyto místa, když pod rásky. Já se půjdem naučit raft některý, nemám díle, co naučím raft nebo offscreen. Odem kde si ho vyrobím a přestěhujem se na bio ostrov. Lebo ten dinosaurus neví, co to bude. Mě může rozbůrat dom, který chce. A to já nechcem. Sice odešel, ale pro jistotu. A ještě. Tato hra je zadarmo, který se chtěl stáhnout. Krumpáčem se nejlepší těží trýsky. Nejlepší se těží, dřevo se těží nejlepší sekeru.
našel se nejlepší tam do kamena flint. A nejlepší a ze sekeru se nejlepší získává kameň. Ten divné celkem, ale tak. Kamové se tam vydržává. Už mám 263 30, málo. Potřebujeme aspoň 500. Jsem... Najdi vodu si dehydratovaný. Dehydratovaný. No to bylo. A ještě. Ve vodě se mi potuluje megalodon. Na každém krůčku, kde já vstoupím, musí být masožravec. Nebo flinty, nebo fibery. Fibra, dobré, fiber mobil. Nebo flinty, jeden flint, tři flinty, dobré. Čtyři fibry, to si zblaznili. Dobré. Mám spíru. A jdem dále čajit. Tak, výborně. Musím dát trochu života tého umírání. Už se těším, sice jsem len level 9, ale těším se na metalové věci, to potom začne úplně nový život. Nový život. Měl jsem napadl skvělý nápad. Tak, kolik mám u sebe? 349. Dajme. Ještě... Trochu si půjdem naťažit kamenu toho parasaura. Mohla by jsem si ochočit aj parasaura. Tam jsem aj premyslela, že či sa nepresťahujem na tú druhú stranu. Sice tam byl ten masožravec, ale ten už odešel, jsem si všimla. Co to bylo? Mám to někdo vysvětlit? Parasaur, to je parasaura, chcem a karbonemis, chcem toho hodně ochočit, tady byl iguanodon, ale zabil ho ten masožravec, takže bylo po iguanodonovi, ale jsem se nesplnil na výrob, které vypadne, ty mě nezajímá, ještě kolko. Ještě 62, 30, jdeme. Nech jich mám aspoň 500, to mi vystačí na den. Tak naťahím si to trošku. Tak, ještě 6. Nechcem chodit moc daleko, lebo tam jsou mám dvakrát toho spina. A bojím se, že čím není někde ve vodě. Dobré, a jdem pryč. Mám úplně bobky z tohoto spina. Lebo ten mě dá na 3 rány. Nemám. Dobré. Ještě cestu pozbírám pár borůvek, fibrů. Tento bory, jazubory, hlasy, fiber probujem hodně. A získal jsem zárečku blueprint na modré klot stričko. Jdem si ho vyrobit, ale na co? Na to asi s tímto vystačím.
No. Tyto věci odložím tam. Ještě 500 dřeva aspoň. Není preháněn to s těma zásobami. No ale jistota je jistota. Nevíte. Jste běhá nevíte a pořád. Jdeš. Tam já nejdem, lebo tam jsou pyramy. Vajce. Moje vajce. Takhle jsem měl věsit. Normálně je perfektné. Ne, není. Pásor mi to má. Jeden fit. Ne! Zdravím si, počím. Nic nebojím, mě tu šajte jsem tady. Ještě jen ty montáž dorobím. Hop. Co mi chýba, jeden kamen, dvě plísky. No tam je, s kterým jde pravý. Dvě trýsky potřebujeme. Dobré. Můžeme tu už mají stěhy. Dobré, pravené. To je very good. Koliko má... Tak. Hop. Dovolíte? Máte to svině. Ani kus, ani si do mě nekusli. Hop, hop. Ze začátku to je moc těžké, ale jak je to už to rozjede, to bude easy hra. Spinosaurus na dvě rany, ne? To, no to už ne, to už trošku preháňám, vím. Tak. A blueberry fiber, very good. Fibru mám dostatečný, ne množství. Mám 30, tak. Čeho budem po... Kde je můj dom? Kde je? No. Tak, budem po... Kolik mám u sebe? 55, to je super. Budem si muset s tím to vystačit, takže drevo, trýsky, fiber. Metal, mám 6 metalů. To je celé dobré. No. A všechno budem potřebovat raz, dva, tři, čtyři. Čtyři platformy. Čtyři platformy poprosím, mám dešní díky. Mám to je pět stěn.
wollte ich hier mal sagen, Button. Ich meine das Generator. Expo 938 a 3 XP. Dobre. Už mám 2. Thank you.
tohle první epizodě. Pochybujeme. No. Trošku je lutujem, že jsem tak se vyrobila hodně. Stěny jsou hotové. O 9 byt, 9 mi zůstalo lepší. Stěny odlojí tam, potrhují a vezmu si strop. Na strop budeme dávat. Sice trochu větší domov. Kolna si vezmím. Chtěl to chce kompostel. Můj domov je hotov, hovna vyhodím. Tak, tak. Vajíčka sběrnu a mám zcela funkční velký domov. To je super, doufám, že nedojde spinola. Doufám, že dojde spinola a rozdečím ho úplně. Poškrat postel. Myslela jsem, že toto bude o mnoho horší díl. A vypadá to, že to je perfektní díl. No? Postel potřebuje co? Tak se 40 kožů mám. Fibry mám. Mám. A 80-30 nemám. 75-30 do postela mi chybí. Jdem těžit písky. Mají ptera do nové, ke mě nalétají. Dobře, to jsme zakrém. A všechno. Všecký dinoši lezu na ten ostrov. Nevím, co je na... Je, karbonem bys mě i došlo navštívit, já těším se na to. Já mám Engrami. Měli okolik, kde se mě by měl být raptor. Takže berem roha. Kamení hlavy mě hned slyšel. Takže jsem musel počkat, jsem musel půl hodiny hledat svůj barák. Až jsem ho našla rozbůraný na cucky.
To nebylo moc pěkné překvapení. Prostě do moc se poměrně pokračuje. Bez udehnosti taky bez dětský dom. Tak vajíčko si vezmem pěkně. Ještě si urobím pár spír. Dobře se nenatáčeš, tak to bude úplně perfektná epizoda. Utekám. To máme Usain Bolt. No to jsem si pochal. Taky anorektik. Anorektik. Taky. Trochu. Já jsem doslova Usain Bolt. Tak. Deset spír, to je všecko. A ještě jsem kravčan. Já jsem vůbec ne... Co to je? Vysvětli mi někdo, co je ten, tamto tam. To je asi kameň, ale... Karbony mi tam pomalučky uteká, jak já. A jdem. Já jsem to vyjel. Můžem si urobit další dva questy. A jaké to bude, to se teda vědělo. Pane v Librici, drama tady v Librici. Všecko. Život bez domovce je těžký. Takže, já si to urobím takto. Tady bude mi toto. Sáhle pobírají ty spíry až 40 kg, to je šibe. Oficiální hotel. Je to ještě ty dvě, že? Je. Jak jsem sbíral ten kamen, jsem získal jeden amber. To je toto. Žuté. Je, už mám 13 těch engram pointů. Což znamená, že
Pípi. Co stojí luk, prosím vás? Ujmíte mi. Luk, luk, luk. 15 drova, 50 fibrů. 50 fibrů mám a 15 drova nemám. Jo, poprvé. Se půjdem vyspat. Sice mi to strašně zežere. Hned jo. Můžeme se jí hned napít, najest. Dobré, jedzení je plné. Restec tam nebo to, co je zase. Napijem se. Dobré. No, jdem na drevo. Bylo. Nejsem strašně poserůdka. Nechcem začínat to znova, když mám u sebe takéto věci. 24 spír. Má strašnou chuť toho spína jít zabít, ale on zabije mě než jeho. Oficiálně, už nejsem pleb. Pleby zkoušnej se, co mi tam vypadá. Proč to mi nesu ten jo? Vyhodím to tak. A co ještě potřebujem? Trýsky. Fiber a flint, tuším, jestli se nemýlím. Ne, nemýlím. Kosem. Tak to jsem jí hovná, čup. Počkejte na mě, ne? Počkat, ten mistr se mus. Z něho může být kože. Nepojem, yes. A v čem bude korun, jak si můžu urobit? Umrstáme pěstě, ty hodno. Máš mi malé špatně? Kolko mám mě, kolik ani nevím. Tak, na kolko mám mě, kolik je 6, doma mám jedno. Jestli to až kočil si. Kdyby se mi navštil ještě mortal, pestel, mortal, pestelky, tak by to bylo ještě lepší, tak by to byl ještě o mnoho lepší díl ještě. Škoda. Já si to takto koupím. Šilové maso. Já si to urobím takto.
A ještě toto. A těch 10 spír si nechám už doma. A tady si dám 10 spír. A tady ještě ty štíry. No. Já si myslím, že dost povedený díl. Už natáčím 3/4 hodiny. A co už? Takže doufám, že se vám video líbilo. Zanechte like, odběr a zvoneček. A uvidíme se spolu na tomto místě. V dalším videu a čau.